Hello, já jsem Gotwy, vítejte u dalšího PS World of Tanks a tentokrát s tankem M46 Patton. A co má tento tank společného s tankem třeba VK3001P? Jednu věc, a to je to, že ve stoku jsou naprosto strašný. Nejsou vůbec dobrý, ale právě tato bitva je s tankem ve stoku. Tento tank ve stoku nemůže ani namontovat dělo z Pershinga. Na to, abyste to namontovali, musíte mít pásy za 23 000 zkušeností. Nemůžete tam dát žádné vylepšené pérování. Takže jste odkázani na dělo z té dvacítky, které má, jak můžete vidět, 246 poškození, 160 průbojnost. 160 průbojnost na týru 9 u tanku, který není až tak rychlý. Zvlášť bez top motoru, který tady nemám, není až tak rychlý. To je naprosto k smíchu. Takže proto tady používám jako primární munici Goldy, kterých tu mám 40. A opravdu, i když mají 243 papírovou penetraci, tak je to APCR, tudíž na dálku to ztrácí docela tu penetraci a není to až tak úplně ideální. Navíc, jak ty pásy prostě jsou nedostateční, tak můžete aspoň teda namontovat motor z Pershinga a rádio, a nemůžete namontovat ani nabiják, maximálně tak ventilaci. Teď jsem akorát ani nestihl zabít tu T-60. Navíc věž, co tady má Patton, je v podstatě tak stock věž z Pershinga a tu již je naprosto k ničemu. Teď jsem teda zázračně dingnul, ale to bylo spíš tím šíleným úhlem než čímkoliv jiným. Opravdu věž na nic, spodek úplně stejně jako u Pershinga. Stock dělo, který víte, že teďka jsem s Goldem neprorazil ani prototypa a ne až tak velká rychlost. Prostě ve stoku tento tank je celkem katastrofa. Opravdu není to zrovna moc až tak zábavné. Teď víte, že nás tam napadali z boku, což samozřejmě není dobré tam zůstávat stát, musel jsem se stáhnout. Naštěstí mi tu střelu spapal pas, ale teď bojovat tak na dálku s těmito tanky, co tam byly proti mě, opravdu by bylo neefektivní. Ať jsem se zaměřil na T-34, na kterou můžu sklopit dělo. A která nemá až tak přesné dělo, ale až tak rychle nezaměřuje. Tudíž můžu s ní bojovat relativně efektivně. Takže teďka mě netrefila. Už to já jo. Teď bych ji mohl zase asi trefit. To byla pěkná rána, ty, ještě jsem ho detraknu. Tak toto dělo není až tak přesné, je teda dostatečně přesné, ale není to až tak super. A víte, že tady aspoň využívám, když už nic tak toho sklopení dělá, když jsem ještě docela malý cíl a tudíž mají nepřátelé jako tady ty T-34 docela problém je trefit zem jejich přesnosti. Mezitím moji spojenci se tam docela úspěšně vypořádávají s tím hrozbou z boku. Tudíž já tady můžu v klidu pomáhat mým spojencům tady a střílet jak Tigra do boku, když teďka už ne, bude zajel. To byla hodně špatná střela ode mě. Zvlášť vzhledem k tomu, že je to s Goldem, když jsem se pěkně prodělal. Už jsem zaměřil lépe. Teď jsem chtěl už začít nabíjet to normální průraznou munici. A říkal jsem si, co kdybych náhodou tady zase vyběhnul nějaký Tigr 2. Jsem ho šťastně zapálil. On si to uhasil, ne až tak rychle, ale dostatečně rychle. A ISU ho dorazilo. Už na to jak Tigra zase nemůžu. Tohle to... No zkusil jsem to a dokonce se mi trefil a Dingo to a teď tam zrovna vyjel, tyjo. Kdybych ho mohl zabít. A ne, já jsem předtím ho úplně vystřelil, ale teďka už jsem ho ještě s tím mohl dorazit. Takže jediný, co jsem ztratil, byla hromada kreditů. Akorát naše defenzíva tady už začíná dostávat, řekněme, že už to tady prohráli, ale naštěstí už právě akorát to vydrželo dostatečně na to, aby naši spojenci už se dostali do jejich základny a už to začali kepovat, případně mě tady podporovat. Bohužel na to typa už teďka se nedostanu. A teď doufám, že už to prostě kepnou, případně tady budou podporovat. Teď jsem možná hloupě se pokusil, že bych tu J7 trefil. A víte, že i s Goldem prostě 243 penetrace nestačí na J7, nic mi teďka trefil ty 50 do boku. Poškodil mi Emorek. Teď na něj nemám moc dobrou střelu, ale teď můžu do horního pátu. Ještě mě stihnu trefit, ale dorazil jsem ho naštěstí. A teď je sedmička, au.
A naramoval mě za hodně života. To jsem fakt jako nečekal. Jsem snad v životě neviděl, že by mě... No, že by to takový poškození mi dala ramováním, jsem fakt nečekal, kolikátkou mohla jet, jo, ta jela tak 30 a dala mi ramování za snad za 150. Pak koukal na váhu Patona a není to malá váha, myslím, že měl kolik 40 nebo 50 tun, kde sedmička měla asi 60 nebo 70, už se mi zdalo tady to ramovací poškození poněkud velké. Opravdu jsem teda nečekal, ještě mi dal pěkně nadpůměrnou ránu. Ale aspoň jsem něco udělal, což tady tím tankem ve stoku není úplně samozřejmost. Zvlášť když nemáte ještě 100% posádku, nemůžete tam ani dát nabiják, takže tady to dělo i nabíjí docela pomalu. Což taky není ideální, máte problém s tím prorazit a kolikrát opravdu to není. Vás prorazí úplně hodně toho. Nejste až tak rychlí, ve stoku tento tank opravdu by nedostal rozhodně moje doporučení. Pokud jste hráli VK31P, tak to je něco hodně podobného. Akorát, že tam to je na týru 6, tudíž nemusíte zkoumat tolik zkušeností, ale se Patone o něco rychlejší ve stoku než to VKčko. A výsledky od této hry ukazují hlavně z důvodu toho, abyste viděli, kolik vás asi jako jde sranda, když budete chtít aspoň něco zhrát s Patonem, kolik vás to asi tak bude stát. Jak vidíte, tak docela dohodně. Vzhledem k tomu, že jsem prodělal 51 519 kreditů i s prémiovým účtem, to opravdu není ideální. Je fakt, že jsem tam pár střel hodně blbě, které netrefily, tudíž, a tak prostě to hraju a nevím, jestli to byl schopen změnit s Platonem, jenom kvůli tomu, abych ušetřil kredity. Každopádně jsem netrefil ty tři rány, jo. Takže 85% střel jsem trefil a prodělal jsem 51 tisíc a půl. A to jsem nasvítil ještě 18 poškození. Už je fakt, že jsem tam dvakrát dignul leoparda, nebo mu dal jenom za pásový poškození, ale aspoň jsem na to dostal nasvícení. Jinak fakt opravdu nic moc, ani za to AMX 13 jsem nedostal nasvícení. Což mě trošku zklamalo, protože se mi nezdalo, že by to ISU to mohlo až tak vidět, ale evidentně mělo si daleko, a tak si to svítilo samo, což byla škoda. Dalších 500 nasvícení by se hodilo. Sám jsem byl dal 2781 poškození, což není žádný zázrak, ovšem s tímto tankem takhle ve stoku docela ano. Opravdu je to těžké rozdat o něco víc poškození než tohle. Nejvíc, co jsem s tím zatím rozdal, bylo asi 3300, víc jsem fakt nebyl schopen rozdat. Opravdu těžké s tímto tankem, ale i tak skončil jsem první na zkušenosti. Ale taky mě to pěkně stálo. Jak už jste viděli, fakt hodně kreditů. Na poškození jsem rozhodně první nebyl. To tady objekt, to by se docela dařilo. Tady ta Artina je její popeči celkem dobrá, bych řekl. Když ji teda nehraju, ale dokonce jsem rozdal víc poškození než T110E5, což je teda super. A E50 jsem rozdal o dost víc poškození, ale ta má kvalitami jeho děla a mého, to je úplně někde jinde. Možná bych měl top dělo, tak se to lehce začíná přibližovat, ale takhle ani náhodou. Víte, že jsem akorát těch 5 střel v podstatě neudělal nic. No ještě asi víc, protože ono se kolikrát počítá i to pásový poškození jako průraz a to, nikdy to je divný. A víte, že 88 000 za munici a 17 312 za opravy. No, docela dost. To kolikrát jsem měl ještě větší, třeba i 105 000 kreditů za munici, no to je, není to opravdu super. Aspoň kdybych mohl už používat to dělo, aspoň z Pershinga. Tam sice taky ta penetrace není až tak dostatečná, ale dá se používat už trošku i normální munice. A ta prémiová munice má ještě větší penetraci, tudíž aspoň bych nějaký teda něco třeba neprorazil tady, tak bych tam tím dělem prorazil. Každopádně i po těch 23 tisících zkušenostech na ty pásy pak budu potřebovat nějakých 68 tisíc na to bdělo, což je víc než stojí BL10 na ISU. Co mě zajímalo, jaký je proto důvod, že dělo, to bdělo na Patonově je dražší než BL10, ale když jejich kvality jsou úplně někde jinde. Nevím, jaký k tomu vývojáři mají důvod, nepochopil jsem ho. To je tohle, pak ještě top motor je tam drahý jak prase, top věž je drahá jako prase, ježišmarja.
Tenhle tank není moc velká zábava ve stoku, ale asi nejdřív prostě do expiry ty pásy a pak to top dělo, abych aspoň něco udělal. Pak asi půjdu pro věž nebo pro motor, to ještě nevím. A ta top věž sice taky nemá nic moc pancéřování, aspoň má nějaké slušné nauhlování. Takže asi může dingat víc než tato věž a má víc života, ale pravděpodobně i větší dohled. Tato má myslím, že 400 metrů a tam ta top věž má 410 metrů, což je skvělé. Ovšem, než se k tomu dostanu, to bude ještě dlouho. A ta věc, že tady nemůžete mít ani to vylepšení pružení, to mě taky hodně naštvalo. Třeba u takového ISU 152 taky začátku nemohli namontovat BL10, ale mohli jste namontovat ty pásy, vylepšení pérování do pásu a hned jste zlišili jste si to a mohli jste si to tam hodit. A tady to nejde. A ty pásy stojí 23 tisíc zkušeností, proboha. To je katastrofa prostě, no. Hrozně moc. A dávat volný zkušenosti za to se mi moc nechce, ale on mě k tomu ten tank možná asi jednoho dne donutí. Ono taky s ním pořád takhle prodělávat, není zrovna moc velká zábava. Ale každopádně, pokud se vám toto video líbilo, dejte like na platony ve stoku a třeba VK31P si dávejte pozor, pokud je budete chtít hrát. Pokud jsou proti vám, tak se jim vysmějte do obliče. A já jsem byl Gotvy a čau.